Tady jsem omylem vystřelil teda po offside Kubo. Přesný tam byl. A je tu bitka Charlie McAvoy proti Kreiderovi. Tak pojď Lukine, pojď nám doplnit tu morálku. Kreider zatím dostává, ale McAvoy vypadá to, že brzy padne k ledu, ale nevzdává se tento zkušený obránce Bostonu. Dej mu ranu, pojď. Čest lidi, my vás Kubo vítáme u nového videa z NHL 23. Ahoj. A dneska tady máme po minulém nervydrásajícím zápase s Pittsburghem, ve kterém jsme nakonec urvali teda dva body v prodloužení a zápas byl v prospěch náš 5-4, tak dneska se podíváme na zub New York Rangers týmu. Ano, přesně tak, a my vlastně v tabulce můžete vidět, že máme 8 bodíků, posunuli jsme se a jsem za to rád, protože konečně po těch prohrách, které jsme měli, tak se to začíná rýsovat na lepší časy a můžete vidět hodnocení fanoušků 73, já jsem tam zase udělal nějaké změny, dal jsem dražší lístky na pivo a na takové věci a máme jednu obrovskou změnu. Vlastně dvě. Lukin vám ji popíše, já vám ukážu formace. Možná už teďka vidíte změnu v rozpoložených formacích a taky nového hráče Michaela Frolíka, který nám pomůže ve čtvrté formaci, třeba se propracuje i výš, a také máme další změnu v obraně, kde do dvojice k Jakubovi Zbořilovi jsme přidali Michaela Kempného. Tak uvidíme, jakým tato souhra bude klapat. Ano, přesně tak. A máme tam ještě jednoho hráče, který posílil náš tým, ale ten hraje v současné době v AHL a o něm se nechte překvapit, kdo to je. Můžete napsat do komentářů, kdo si myslíte, že to je. Myslím, že jsme to zmiňovali. Měli video, ano, ale... Takže pokud jste dávali pozor, tak byste tam měli Sparta vědět. Praha. Pojďme se teda pustit do... Budeme to simulovat do zápasu s New Yorkem a pojďme do něj. Tady, pokud chceme usilovat o nějaký... Aby jsme se udrželi, budeme muset prostě ty tři bodíky tady... Ty tři bodíky tady urvat. Tak, takže Lukina, jak to vidíš, zápas proti New Yorku Rangers? Co si já myslím, tak potřebujeme opět ty body, ale dneska si myslím, že to bude snad jednoznačně v náš prospěch. Já jenom ukážu jedničku v naší brance, dnes bude Linus Ulmark, minulý zápas chytal Jeremy Swayman a teď se do toho zápasu samotného pojďme pustit. Uvidíme, jak si sedne naše formace. My jsme tam i Zachu jsme tam dali s Tomášem Noskem, který byl hlavním centru, a na pravém křídle byl taky jeden Čech. A teďka si vlastně už nevybavuju. Já taky ne. Každopádně máme českou lineu, možná David Krejčí to právě byl, pravé křídlo. Ano, David Krejčí. A teď úvodní hazování. Patrice Bergeron, tak pojďme. A Lukina, jsi znovu na úvodní hazování, ano. Ty, tak já jsem teda zelený. U kotouče teď Hampus Lindholm, teď Patrice Bergeron, ten si probruslil podél pravého mantinelu, teď dorážky a David Pastrňák se málem dostal k nějaké dorážce na golmana New York Rangers a teď střela, výborný zákrok golmana New York Rangers, teď Artemi Panarin, proti němu spěchá Hampus Lindholm a Panarin si krásně projel, tak to je neuvěřitelné, co tento mladík ruský dokáže, jak si dokáže prokličkat naší obranu, viděl jsi ty kličky, Luky, ne? Neskutečný. Proto krásná preciznost, Kubo. Ano, a teď nahrávka, kterou ale zlikvidoval golman New York Rangers. Spíš takový nahození, protože teďka jsme mohli vidět ten jejich tlak do naší brány a potřebujeme vyhrát hazování a teď začít kombinovat nějaký ty střely. Tak uvidíme. Ano, a v hazování před brankářem New York Rangers a Boston vyhrál hazování Lindholm, ale tomu utekl kotouč. Bergeron možná byl podražen ze zadu, neznal se mi to, nebo tam byl seknut. Bylo tam nějaký... Každopádně hráči New Yorku teď se zmocnili kotouče, konkrétně Adam Fox, teď znovu Artemi Panarin, z něho opravdu mám asi největší strach v tomto utkání, viděli jsme, co dokázal předvést v pouhém úvodu tohoto zápasu, teď Miller, Krejčí, teď Charlie McAvoy, krásná střela z nápřehu a zákrok golmana na straně našeho soupeře, teď výborně Matt Grzelčík zablokl tuto střelu. Grzelčík se opět zmocní kotouče, přenechává McAvoyovi. Teď Zacha si krásně nabíhá, ale pas šel na Brena Marchanda, nemám ponětí proč, ale Marchand nakonec střílí a výborný znovu zákrok golmana. A teď se tohoto kotouče zmocní jenom Kako a golman. Možná riskující takový vyhození od golmana. Ano, teď vidíme, že u kotouče je Trouba, Kako. To jsou jména. Teď Miller a pozor, teď Gaudreau míří znovu dopředu a výborný zákrok Linuse Ulmarka. Tak aspoň, že jsme dnes také musíme ty golmany Luky neprostřídávat. Myslím, že Swayman tam byl několikrát za sebou. Teď Grzáček střílí a golman Šestrkin výborně zachytil tuto střelu z forehandu. Že nechce ponechávat hazování jakoby v jejich obraném pásmu, že radši volí tu možnost rozehrávky, pokud je to možné.
Ano, a mohli jsme vědět, že v New Yorku Rangers hraje i Phil Kikil, který se tam krásně probrusloval. Tak uvidíme vlastně hodně Čechů, jenom u nás jich je teď hromada, když tady jsme přivezli Michaela Frolíka. Přesně, vlastně pět Čechů Kempného. V útoku a ano, dva v obraně. Pastrňák, Krejčí, Nosek, Zacha, takže to je opravdu česká smršť. Přesně tak, třeba se to podaří nějak. Takže pojďme tam nějak zkusit otevřít úvodní skóre tohoto utkání. Teď Kravcov, teď Lafreniere, chytil, odstavil od puku, Coyle. Teď pas na Michala Kempného, Craig Smith, na druhé straně volný Riley. Riley doráží, výborný gólman New Yorku. Teď Coyle v šanci. A znovu Riley, teď Kempný střílí a no. Uvidíme, jestli v premiéře si teď nějaký přešel dostat do šance. Smith si prokružoval, ale bohužel tady ta akce nekončí gólem. A hráči Bostonu bohužel přijdou o kotouč v útočném pásmu, ale Craig Smith okamžitě atakuje své protihráče. Ale už má dlouhé střídání a nám za chvilinku končí první třetina. Teď ale pozor, znovu faul ze strany Lukyho. Teď Kempný zůstal jako jediný v obraně a výborně zachytil. Tak už teď minutka do konce, New York Rangers hraje výhodu. Teď Schneider, Kravcov a výborný Ulmar. Kempný teď konečně se zmocní puku. Co si to dovoluješ říkat, že faul opět z mé strany, když minule fauloval ty? A tohle to bylo fakt nedovolený brání napadení. A to byla rána. Nepadali fanoušci z tribun. Koukejte na to. Ty jo, Charlie Coyle. Až fotografuji spadnou pod ten fotoaparát. Když si do toho opřeš Lukyho, tak to teda se divím, že plexisklo se nerozbilo. Každopádně Artemi Panarin se posunul na pozici hlavního centra teď na přesilovku New Yorku Rangers, tak uvidíme, jak se mu bude dařit. Boston vyhazuje a nám tady za brankou golmana New Yorku Rangers skončí i první třetinka tohoto utkání a ještě střela Ulmark zasahuje a New York Rangers bude začínat druhou třetinku s přesilovkou. Tím menším zbytkem a uvidíme teda, tak snad přetavíme ten náš tlak v ten gol. Jak si myslíš, že bys hodnotil výkon našich posil Michala Kempného a Michala Frolíka? Michal Kempný mě připadá na to, že je obránce, tak tam měl možná dvě střely krásný, dokáže si naběhnout, najet a uvidíme. Ale zatím myslím, že Frolík ani u puku nebyl. Myslím, že se nerostal, tak uvidíme, jestli Frolík právě nerozhodne v tomto zápase. Myslíme pak nějak, pokud chcete, aby jsme povolali Vladimíra Sobotku, zase tam máme nějaké problémy s penězi. A teďka říkal, že to nebudem říkat na začátku videa, ale řekl to stejně. Tak vidíte, tak, tak jsem to řekl. Nicméně, kdybyste chtěli, aby jsme Vladimíra Sobotku povolali do našeho týmu. Tady jsem omylem vystřelil teda po offside kvo. Přestis tam byl. A je tu bitka Charlie McAvoy proti Kreiderovi. Tak pojď Lukine, pojď nám doplnit tu morálku. Kreider zatím dostává, ale McAvoy vypadá to, že brzy padne k ledu, ale nevzdává se tento zkušený obránce Bostonu. Dej mu ranu, pojď. McAvoy a pojď. Je to zemí. Nakonec ho Charlie McAvoy stačil udolat, ale vidíte, že má naprosto mohu, no nám ta energie moc nepomůže, když je začátek druhý třetiny. Ale faul na 5 minut to bude z obou stran. Nicméně, abych to dopověděl o tom Vladimíru Sobotkovi, pokud byste chtěli, abychom ho povolali, tak můžete, ale museli bychom získat nějaké finance, protože platový strop máme naprosto vyždímaný. A musel jsem zvýšit cenu lístků za kávu a takové věci a jinak museli bychom překopat lineu, protože Sobotka hraje pravé křídlo, myslím, Lukine, to bych se nepletu. Pravý a centr, ano. A tam myslím si, že nějakou pozici volnou pro mě nemáme. Velký. Teď Panarin, ale teď pozor na Panarina! A Artemi Panarin zaslouženě dává gól. A využívá zbytek přesilovky z první třetiny. Dnes jednoznačně nejlepší hráč na ledě. Artemi Panarin. Tady nešlo nic dělat 3 na 1, to bylo možná 4. Kde by na naši obranu? Zřejmě ještě v kabinách si vychutnávali poslední banánové hody. To, podívej se, 16 sekund a oni jim to stačilo, to je ta tvoje bitka, za to může. A ne, to bylo 4 na 4. Já vím, ale ta bitka nám zjemně moc teď nepomohla. A faul na nás, tam bylo za podražení nebo za sekání. Tak se pojďme podívat. Kapu kako. Kapa kako. Tak zjemně se bude jednat o Fina tady z toho hráče. Podle jména. To je vlastně na červený, hned mu tam prnul, na modrý padl. No. Zůstal mu tam hokejka a bude se vhazovat před brankou. Golmana. A znovu budu vhazovat já, tak uvidíme, jestli Boston v útočném pásmu vyhraje toto vhazování. A bohužel ne. U kotouče Trouba. Teď jo, Hampus Lindholm. Bude muset dojít tento kotouč, ale nakonec to bude mít Grzelčík. A pojďme využít tady tu přesilovku. Pastrňák nahrává Marchandovi. Ten hledá zpátky Pastrňáka a ještě
tam možná došlo k nějakému seknutí ze zadu. Já jsem říkal, že špatně zakončila. Protože Marchand tam ještě, buď to tam nějak škobrtnul, nevím, ale nějakému hitu tam došlo. A to bylo tam! Takový nečekaný gól, Mendrzalčík. A podívej, on dal gól, ale nezvedá se z ledu. To jsem neviděl. Viděl jsi to někdy, že dáš gól a ten hráč, podívej, on někdy se raduje o hráči a on nemůže ani nastřít oči. Tak to opravdu kuriozita a vypadá to, že nám to i ten hodí pešek okolo, pojďme se na to podívat. A tady vlastně zároveň se střelou přišel ten tvrdý hit a doufáme, že Med bude v pořádku. Vypadá to, že ano. Já se oblouvám, a to jsem v životě v NHL-ku neviděl tohle. Já jsem si chvíli myslel, že se NHL-ko bugne, že to tam bude u střídačky. Ale máme vyrovnáno, Kubo. Ano, je to tak. U kotouče Adam Fox, teď Kako. Hall ho odstavil, teď Brandon Carlo, Bergeron a Pastrňák nejde toho kotouč, teď střelec prvního gólu tohoto utkání Artemi Panarin a dostal tvrdý hit, ale prokázal výbornou odolnost, teď pas na Bergerona, ten jde do samostatného úniku, Bergeron a je to 2-1, tak to není možný, to je obrat, kolik nám stačilo, minutka a půl na ani obrat. Možná ne. Patrice Bergeron, tak zatím od toho minulého zápasu, kdy jsme vlastně se do toho teprve dostávali, když jsme predikovali mistrovství set, tak dobrý. Tady krásný, ke vzdálenější tyči, Kubo, lehce nad ledem, paráda. Golman New Yorku Rangers nestačil ani zareagovat, tam obrana New Yorku taková nebyla moc disciplinovaná v tomto našem. Hlavně asi nečekal na ten dobrý pas na Bergerona, který jsem ti posílal už z obraného pásma. A ještě lepší dokončení. Přesně tak. A Boston Bruins vede 2-1. Po pár minutkách na úvodu druhé třetiny, teď Hampus Lindholm, pořád Lindholm, ten hledá Pastrňáka, Pastrňák! A výborný zákrok golmana, šestrtina, a ten pozdrží tuto to útočnou akci a přikryje kotouč. Ale Kubo, tady můžeme vidět v posledních, no, od začátku této třetiny větší tlak, i když jsme inkasovali, ale myslím, že hrajeme líp. Teď bohužel Boston prohrál hazování v útočném pásmu, teď Adam Fox nabírá velkou rychlost, Panarin odstaven a podívej se, Artemi Panarin se velice těžce zvedá z ledu. Tak nakonec to krásně rozchodil, ale furt si New York drží útočné pásmo, až teď výborně zapracoval Coyle. Ale Miller ho připraví o puk, pořád Miller, ale výborně tam ho atakuje David Krejčí, ale bohužel New York si pořád udrží puk na svých hokejkách. A u kotouče je teď znovu Kako, pořád Kako, teď Lafrenier a teď to je nahrávka na Coyla, pravé straně mu nabíhá Foligno, teď tu je znovu Coyle, ten střílí, ale výborně Lindgren. Tady mu byl sebrán puk vlastně z čepele. A teď Kempný výborně atakoval Kaka. Tak to je výborný výkon od Michala Kempného na jeho premiéru v tomto zápase. A teď Boston znovu v útočném pásmu, ale ani jediný hráč mu tam nenajel na podporu. Lafrenier, teď Kravcov, proti němu spěchá Brandon Carlo, Krejčí se taky vrací do obrany a výborný Linus Ullmark. Ten rychle rozehrává, Lukin už to nečekal, ale není čas ztrácet čas a je tu faul z naší strany, tak si to možná nepodržet. Pojďme podívat, nemáme brání. U mantinelu Davida Krejčího. Jednoho z českých borců, který bohužel nás neposílil na mistrovství. Ano, ano, stejně jako Pavel Zacha a David Pastrňák. A Kolínko to vypadalo možná, ne? Já to řeknu znovu, že doufám, že nebude prodloužení, jako to říkám, protože na prodloužení my jsme mistři. To jo, no, ale minulý zápas s Pittsburghem taky prodloužení, ale Boston teď vyhrál v hazování v obraném pásmu a teď si hledá nějakou šanci podle středního pásma, teď to je střela, nebyla špatná, gólman Igor Šestekrin měl co dělat, aby vůbec vytěsnil tento kotouč, ale teď Boston pořád v šanci a drží si útočné pásmo McAvoy, teď Carpenter, teď Kako, proti němu spěchá Riley a znovu hráči Rangers v obrovských šancích, Carpenter, teď to je nahrávka na Kaka, ale za kubotyčku, výborný Ulmarkův zákrok, teď McAvoy. A teď si musíme dávat pozor, protože, jak jsem to říkal v zápase proti Pittsburghu, že tam stačí sebemenší chybička v naší obraně a tady Ajíčko to dokáže využít, ale teď přečíslení na druhé straně Marchand a výborný gólman Šestekrina. Tak to je neuvěřitelné. Tak teď to opravdu bylo opravdu jak Dominik Hašek na Nagánu výskok. Krásný, krásný výskok. A teď pořád Boston v šanci a střela backhandem se konat nebude, Marchand vybojoval
puk ve střední, v útočném pásmu a teď byl atakován zezadu, ale tady to bude čisté od tohoto zkušeného útočníka Rangers. Teď pas na Bergerona a ten jde znovu do úniku. Bergeron, a je to tam! Tak já jsem teďka říkal, že nemám sílu už to předmyslit, tak jsem to tam nahulil v týdce. Pěkně to prošlo, Kubo. Nádhera, Patrice Bergeron, druhý gol v tomto utkání a opět flaška s pitím golmana New York Rangers. Hold my beer. Podívej se, jakou ránou a silou prostřelil golmana. Tak to je neuvěřitelné. To je neuvěřitelné. Ano. A Patrice Bergeron, přijde mi, že se nám začíná dařit. Už na to, že stav hra 3-1, to už je přece jenom velice dobrý výsledek. A ještě v oslabení jsme dali gol. A teď Boston pro navazování, teď Adam Fox, proti němu spěchá Carlo Parin a Ulmark měl co dělat, aby vytěsnil tuto střelu svými betony. Teď to byl pokus o výhoz, pukuje teď Nick Foligno, Brandon Carlo, ten jenom vyhodí tento kotouč, ale ta nahrávka mohla ještě skončit na hokejce Tomáše Noska, ale bohužel pro hráče Bostonu tak nebylo učiněno. A teď to je znovu David Pastrňák, Carlo, Nosek. Nosek si nabíhá podél pravého mantinelu, teď tu je pás a znovu přečíslení, pas na Foligna a je to 4-1 pro Boston, tak to je demolice. To je výkon, Nick Foligno. Tady jsem myslel, že to ani neprojde už. Krásně, jsem, říkal jsem si, Luky, nepošli mi tam ten pás a druhý gol v této sezóně pro Nicka Foligna. Který se medvědi drásají pro ty 3 body. chvíli jsem teď litoval, že jsem Nicka Foligna jeden čas poslal do AHL na farmu, ale on prokazuje, že má na to, aby hrál NHL. Chytoval svědomí a ukázal, co umí. A Tomáš Nosek taky výborný výkon, já si myslím, že Michal Kempin výborný výkon, akorát Frolík u puku dnes ještě nebyl, tak nevím, jestli nedošlo k nějakému zranění. Neviděl jsem ani v sestavě, takže... Tak uvidíme teď Wii u puku a tato střela nenajde svůj cíl. Teď Coil, tady to možná bude icing, ano. Tady to bude icing. No, ne, neměl by být. Golman ještě zasáhnul. Ale rozhodčí teda učinili tak, že to odpískali, ale házuje se u nás. Navazování Carpenter a my ve čtvrté léně máme Coila. Vyhra navazování 8-6 ve prospěch Bostonu, teď už 9-6, teď Craig Smith znovu nabírá rychlost podél útoku a teď znovu nahrávka. Škoda, že teď Lukin si nenabehnul trošku líp, ale pořád se hráči Bostonu drží pásmo, Riley střílí a golman v New Yorku teď výborně vyrazil tuto střelu, teď Craig Smith musí atakovat Millera, teď Wessy. Proti němu Nick Foligno a Foligno splnil práci jakožto útočníka, aby vybojoval kotouč v útočném pásmu, Carpenter, teď Fox, pořád Adam Fox a je tu přečíslení hráčů Bostonu, ale výborně Adam Fox se stihnul vrátit a hokejkou odzbrojit Davida Krejčího. Teď pas na Carpentra a tady ten kotouč dojede blé a pozor! Tak teďka nesmíme zmatkovat a konec druhé třetiny. Teď mohli vidět krásný únik hráče Samuel Blé, který hrál v Kanadě na tady to mistrovství světa a byl tam jeden z taky z nejproduktivnějších Kanaďanů. Stav hry 4-1 po 2 třetinkách a jednoznačná demolice z naší strany. Co se týče střel i doby v útoku, trestní minutky, tam to je vlastně z tvojí bitku jednu, jak jsi tam bojoval s McEvoyem. Je to celku vyrovnané, ale spíše převažujeme. Ano, tak pojďme rozehrat tu třetí třetinu, máme 3gólový náskok, myslím si, že tady už nás nic nerozhodí. A... No, nikdy neříkej. Je to NHL-ko, já vím, ale pojďme se pustit do té samotné třetí třetinky. Stav hry pořád 4-1 pro Boston, teď u kotouče Lindholm, teď Kako, Artemi Panarin, proti němu spěchá Brandon Carlo, krásná nahrávka, ale tento kotouč dojede jenom Bergeron, teď Pastrňák. A ten byl obran kotouč Millerem, ale Pastrňák znovu vybojoval puk a teď se ještě stahuje na forehand, ale golman Šestrkin výborně zachytil. Tady pěkným forecheckingem jsme vybojovali vlastně hazování v útočném pásmu, to se nám musí hodit. New York Rangers nemůže najít recept, jak se dostat přes naše obránce. Zatím mi přijde, že jedinej, kdo ten recept má, je právě Artemi Panarin, který výbornými kličkami překvapí jak našeho golmana, tak i naše obránce. A mohli jsme to vidět, když dal New York Rangers první gól, že tam opravdu je jejich síla. Každopádně teď musíme se věnovat útoku a teď je tu znovu samostatný únik ze strany Lukina a výborný. Tak toho, tak golman famózní zákrok. Igor Šestrkin, neskutečný výkon. Já už jsem měl prázdnou bránu. Já taky, ale ten opravdu, to je neskutečný opravdu výsledek.
a procentuální úspěšnost tohoto golmana New Yorku. Teď pas na Pastrňáka, pořád David Pastrňák, ten si stahuje na forehand, Pastrňák nakonec. Došlo možná, že mu tam někdo přizdvihnul hokejku u kotouče Fox. A teď Panarin chytil a výborný Linus Ulmark. Ten si zatím moc nezachytal ve třetí třetince. Teď Pastrňák, Zacha, hledal zpětným pasem Davida Pastrňáka, ale nahrávka nevyšla. Teď tady už asi góly padat nebudou, tady se to bude bránit. Maršant a bohužel Hampus Lindholm tam zůstal. Patrice Bergeron, bývá mu jeden gól vlastně v završení hat-tricku. Ano. Dal vůbec někdo hat-trick naší série, teďka se vůbec nevybavuje. Taky si to nevybavuje, navazování Filip chytil, ten byl úspěšnější troubou puku. Krásný hit, tady ho odbavili jak na letišti. Výborný teď zákrok Michala Kempného, teď pas na Zachu, pořád Zacha, ten hledá své spoluhráče a ještě zakončení, ale znovu výborný zákrok Igora Šestrkina. A nadcházející zápasy pro New York Rangers bude proti Detroitu Red Wings, tak uvidíme, jak se jim podaří. Znovu jsme se nepodívali, jak si daří našemu soupeři v tabulce, každopádně Kempný teď střílí, zlomil hokejku. Marchand, Kempný, Riley. A udělal chybu, teď Wes si míří dopředu, ale výborně ho atakoval Karlo zezadu, tady ten kotouč dojede Brett Marchand, ten si prošel krásnou kličkou, Zacha si nabíhá, ale nahrávku výborně zachytil Trouba. Mikrola. Teď Wesy. Zasta hokejka tam. Teď Riley ten jenom střílí, a tu můžete mít dorážku, teď jsme mohl vidět, že i střel od Mantinovu může Wes k tomu, aby jsme skórovali, protože Goldman to vyrazí a... Teď si tam právě Zacha ocitnul ve výborné situaci. Navazování Carpenter proti Coilovi. Navazování je prohrané. Bohužel. U kotouče Samuel Blais, proti němu spěchá Riley. A teď tu je pas na Craiga Smise, Nick Foligno, pas na Coila. A Coil znovu prokazuje výbornou rychlost. Coil a výborný znovu zákrok golmana New Yorku. Teď je Lindgren, Foligno ho nezastavil, Wesy. Teď znovu Samuel Blais a výborný blok Brandna Karla a Boston získá puk v obraném pásmu, teď Coyle, pořád Coyle, ten hledá své spoluhráče a Coyle vyšťouchnul mi tam betonem tady ten pokus o přehození golmana backhandem a teď znovu pozor na Kaka. Teď Lindholm v obraně musí zapracovat, Kako střílí a výborný zákrok Linusa Ulmarka. No. Minutka do konce, Nick Foligno, teď je tu znovu šance Bosnu, ale ztráta půlku od Schneidera. Tady už myslím, že jasno půl. Wagner, Riley spěchá ještě do obrany, Carpenter, znovu Chris Wagner, teď ještě pas na Trenta Frederika, ten dojede tento kotouč, ale už nestihne zakončit. Frederik ještě hledá své spoluhráče, Wagner měl gól na hokejce. Teď to ještě střela a znovu zákrok golmana New York Rangers, teď Trent Frederik, pořád Frederik a... Lukin, kde jsi byl teď s Wagnerem? Já? Na rybách. Teď Karlo. A Boston si pořád drží útočné pásmo a teď tu možná došlo k faulu, ale rozhodčí už to nechávají, protože zbývá jenom 20 sekund do konce. Teď ještě Kako v šanci, Karlo ho nezastavil, ještě střela výborný Ulmark. Teď tu ještě šance, pořád New York Rangers přetrvává, Ulmark ještě nerozehraje. Chtěl jsem, ale Ulmark to rozmyslel. 12,8 sekund do konce, Boston vede 4-1, to musí říct. Je tady je to jednoznačný výsledek v náš prospěch. Ano. 3 body. Tady už možná, kdyby, ano, už tu není žádná šance, jak by New York Rangers mohl vyhrát. Lindholm teď nahrává Pastrňákovi, na druhé straně ještě Bergeron. Nahrávka na Bergerona byla. A je to gol. Je ještě gol. 24 sekundy. A hat-trick. Patrice Bergeron dává hat-trick. A byl to gol bruslí, protože ty jsi tam vystřelil s Pastrňákem. Já jsem čekal, že budeš nahrávat. Vzal to na sebe a krása. S Bergeronem jsem se tam motal u branky a Patrice Bergeron hat-trick. Ne, pětku ne. A je to 5-1. 0,2 sekundy před koncem. Fakt už celé 3. A je tu konec. Co více přát, Bostonští medvědi vítězí naším největším gólovým rozdílem. Od doby, co hrajeme společnou kariéru za Boston, gólman Linus Ulmark se raduje, jeho spoluhráči ho plácají po rameni. A tady není co vytnout tomuto utkání. Možná ten začátek, kdy si nás Artemi Panarin namazal na chleba, ale vidíte sami ty statistiky. Nemám co vytknout z tomuto utkání.
Já také ne. Možná, jak jsme zasáhli do těch formací, tak to je ten výsledek. Ano, akorát no. Frolík, teda podle mě možná došlo ke zranění, rovnou se na to můžeme podívat, jestli Frolík... Že by hned měl to? McAvoy je zraněn? Ne, to víš, že tam není. To víš, že tam není. Protože my, když se máme mimo soupisku, tak Michal Frolík je mimo soupisku, Charlie McAvoy, Jake DeBrusk a Derek Forbort. A McAvoy by je zraněn v tomto zápase, to psalo. No, takže se nám zase, máme zase hromadu zraněných hráčů, ale co teď? Jaký zápas nás čeká příště? To je proti týmu... Toronto. Toronto Maple Leafs. A když se podíváme, jak jsme na tom v tabulce, tak jsme na 7. místě s 10 body. A myslím si, že jsme tu naši epizodu zakončili dobrým výsledkem. Teď už se mějte krásně a děkujeme za vaši zpětnou vazbu. Ahoj, ahoj. Mějte se, čest.